Zdarec YouTubeáci, tohleto video bude o vodním skle. Ale ještě než začneme, pokud by vás někdy zajímalo, jak to dopadlo s tím kamencem, který jsem tady krystalizoval v předchozích dílech, tak jsem ještě mimo kameru smetl všechny zbytky roztoků, co jsem tady měl, znova jsem to zahřál a znova jsem tam ponořil ten svůj krystal a voilà, výsledek je toto. Což je vlastně skutečná velikost, to je zavařovačka od přesní dávky a tohle je krystal, který tam narostl prozatím. Myslím si, že stejným způsobem zase zahřátím by se dal vytvořit ještě daleko větší krystal. Už si myslím, že dcera bude mít radost z tohohle krystalu, takže víc to dál trápit nebudu, akorát to budu muset vysušit a potom nějakým příkladným způsobem vyloupnout, abych asi neutrhnul ten provázek, případně nezlámal ty krystaly. Teď to vyndávat nebudu, ale říkám pro případ, že by vás to zajímalo k tomu předminulýmu videu, nebo kdy to bylo. Takže teďka zpátky k tomu vodnímu sklu. To je taky velmi zajímavá látka, kterou jsem našel válet u babky v nějaký její polorozbořený šopě vedle šamotový výmazový hmoty. Ona to určitě používat nebude, tak jsem se jí zeptal, jestli to můžu vzít. Pro jistotu jsem si ale koupil ještě nový, protože mám pocit, že to sklo vodní už je trošku starý a i tady můžete vidět, že vzniká na spodu nějaká usazenina, takže ještě si povíme vlastně, jakým způsobem z toho vypadává hydratovaný oxid křemičitej. Nemuselo by teda tím pádem být úplně funkční, takže jsem si radši ještě koupil tohle. Co to je vodní sklo? Pokud to vůbec neznáte, což si asi nedovedu ani představit, tak je to úplně nejvíc zjednodušeně by se dalo říct, úplně nejvíc laicky by se dalo říct, že to je roztok skla ve vodě. A to z toho důvodu, jak se vyrábí. Samozřejmě správně chemicky je to, že je to roztok křemičitanu ve vodě. A to nejčastěji křemičitanu sodného. Může být ale i draselný, speciální vodní skla jsou třeba litný, sodnolitný nebo draselnolitný. Vodní sklo se tomu říká, jak se to vyrábí. Ono se totiž může vyrábět dvěma způsoby. Za prvé, vezme se křemičitý písek a na ten se v autoklávu nechá působit hydroxid, ať už sodný, draselný nebo nějaký jiný. A při té vysoké teplotě a tlaku vlastně vzniká křemičitan, a ten přichází do roztoku. Tak vznikají pouze některé druhy vodních skel. Ne všechny druhy vodních skel lze tímhle způsobem připravit. Druhý způsob je, že se to vlastně ten křemčitý písek nejprv taví s nějakou látkou, která snižuje tavení křemčitýho písku, a což je většinou soda, čili uhličitan sodný, nebo potaž, čili uhličitan draselný, podle toho, jaký sklo chcete. A tím vlastně vzniká sklovitá hmota, která se ale potom prudce schladí a rozpraská. A teprve tato rozpraskaná sklovitá hmota se dá do autoklávu s hydroxidem příslušným, kterýžto vodní sklo chcete. Za vysoké teploty, tlaku se nechá zreagovat, přechází vlastně do roztoku jako křemičitan, ať už sodný, draselný nebo nějaký jiný podle toho, který chcete. Takto lze údajně připravit všechny druhy vodních skel. Tak, teď přeskočíme to, že byste nevěděli, co to je vodní sklo, to už jsme si teďka řekli. A k čemu se to vodní sklo použilo? Nejvíc lidí, který asi si myslím, že zná vodní sklo, ho bude znát z receptury na nakládání vajec do vodního skla. Tady dokonce i v těch komerčně prodávaných vodních sklech je dokonce návod k použití, jak se mají ty vejce konzervovat. Ono totiž, když se naloží do roztoku vodního skla, tak naskladí se nejdřív nějaký nádoby, že jo, pak se zalijou roztokem vodního skla, a tak to vodní sklo ucpe všechny pory v těch vajíčkách, ve skořápkách těch vajec samozřejmě,
a ty pak vydrží i několik měsíců. Tady je konce návod. Konzervace vajec, jeden díl vodního skla plus 9 dílů převařené vody. Takže to zředíme vlastně 10x. Naléhaj v obsahu 5 litrů, 50 kusů vajec, stačí 2,5 litru roztoku. Zajímavé. Pak je tady příměs do maltových směsí jako ochrana proti zamrznutí, účinné do minus 3 stupňů. A to je ten druhý způsob vlastně využití vodního skla, kde asi spousta lidí bude znát, a to je ve stavebnictví. Jak jsem říkal u babky, že jsem to našel vedle nějaký šamotový směsi na výmaz, tak to se právě používá ve stavebnictví. Jeden ze způsobů použití ve stavebnictví je přidávat to do nějakých maltových směsí, což urychluje tvrdnutí té malty, betonu případně, že jo. A ten je snad údajně potom i tvrdší, odolnější. Další způsob je vlastně oprava prejstalého zdiva, že pokud trpíte v baráku vzlínající vlhkostí, která jde vlastně ve zdivu, tak se snad údajně navrtají nejméně 10 cm hluboký díry, kam se stříkačkou aplikuje to vodní sklo, dokud to zdivo seje. Ono tam potom vytvrdne a zabraňuje vzlínání té vlhkosti. Navíc snad údajně může i zpevnit to zdivo, což může být plus. A potom ve stavebnictví se používá i k impregnaci trámů, jakoby protipožární ochrana. Tam není úplně moc tak za stolik účinný. A teď se konečně dostaneme k tomu, jak vlastně to vodní sklo funguje. Když vy do toho namočíte ten trám, tak z toho vodního skla vlivem oxidu uhličitého vzniká gel, vlastně hypoteticky řečeno kyselný křemičitý, ale je to spíš vlastně gel oxidu křemičitýho hydratovaného. Máte vodní sklo a oxid uhličitý ze vzduchu. Oxid uhličitý ve vodě v roztoku vytváří slabou kyselnou uhličitou, s ní vytváří vlastně vodní sklo hypoteticky kyselnou křemičitou, ale neexistuje, spíše to vlastně hydratovaný oxid křemičitý, gel. A ten potom vlastně vytvrdne, stává se z něj v podstatě hodně, kdybych to zase hodně laicky řekl, zase opět sklo. To je způsob, jakým to vlastně vodní sklo reaguje, vytvrzuje se, řekněme. Samozřejmě téhle vlastnosti se nemusí používat jenom ve stavebnictví, můžete to použít k výrobě různých dekorací a internet je toho plný. Co ovšem málo lidí ví, že se to používá například v čističkách odpadních vod k odstraňování těžkých kovů, nebo přijím například jako přísada do pracích prášků nebo prostředků, případně mídel. Tam si mám takový pocit, že to bude asi fungovat jako abrazivo. Protože my jsme něco podobného, tedy myslím obrušovadlo. My jsme totiž něco podobného používali v minulé firmě. Pokud si dobře pamatuju, vodní sklo není nic jiného než vlastně, řekněme tedy laický roztok skla v vodě, což je oxid křemičitý. A název, anglický vlastně triviální název pro oxid křemičitý je silika. My jsme v práci používali dvě věci, jedna se jmenovala silika, čili oxid křemičitý. To byl strašně nadýchaná hmota, peříjeď proti tomu olovo. Bylo to tak lehký a vzdušný, že když jste se to nadýchali, tak to bylo hodně špatný. A to se používalo, tuším, do kapslových směsí, do směsí, které přišly potom do kapslí, protože to fungovalo jako protispékavá látka. A ta směs se potom dobře sypala do těch kapslí v té kapslovice. A druhá věc, kterou jsme používali, byl takzvaný hydrated silica, čili hydratovaný oxid křemičitý. To už byl kapánek těžší, ale pořád ještě vata je proti tomu hutná hmota. A to se používalo třeba do zubních gelů jako obrušovadlo, protože zubní gely a zubní pasty nejsou nic jiného než vlastně brusní pasty s nějakým florem a s nějakýma látkama, které prospívají zdraví vašich zubů, ale primární funkce je obrousit z toho ty zbytky té stravy, zubní kámen a veškerý bordel, který se vám na těch zubech usadí. Takže to se používalo jako abraziva, čili obrušovadla, v těch mídlech si myslím, že to funguje stejně. Zajímavé věci, na které jsem zapomněl, je, že se to dá použít k impregnaci tkanin, to bude asi stejný jako s tou impregnací dřeva, a k výrobě vlastně svařovacího drátu. A tam asi nějaký pojivo, bych řekl, že to bude. No a když jsme u toho pojiva, tak samozřejmě ve slévárenství k výrobě forem. Z písku se vlastně udělá forma, nebo ze směsi písku a vodního skla se udělá forma, která vytvrdne.
Bude to asi forma na jedno použití, takzvaně stará cenná forma. Další věc, na kterou bych určitě nezapomněl, že se údajně z toho dá dělat, a to je silika gel. Silika gel jsou takový ty balíčky na vysoušení. Ne všechny balíčky na vysušování jsou silika gel, a to jsou pouze takový ty průhledný nebo barevný kuličky. Já to klidně tady rozdělám. Ano, vidíte takový vlastně průhledný kuličky. Je na tom napsaný vyhodit, nejíst. Kdo by to jed? Teď tady všude lítá. A to je vlastně oxid křemčitý taky, ale je to oxid křemčitý s velkým povrchem. On do sebe může nasát vlhkost a proto se používá jako vysoušedlo. Ne všechny ty balíčky na vysoušení jsou silika gel, některý jsou bentonit, jiný jsou dokonce chlorid vápenatý, jsem se i setkal. Ale bílý nebo barevné kuličky jsou určitě silika gel. Je to teda vysoušedlo, oxid křemčitý s velkým povrchem, dokáže snad absorbovat až 40% vlhkosti vůči svýmu objemu nebo hmotnosti, to teďka přesně nevím. Ale co je na něm sympatický, je, že se dá regenerovat. Pokud na ten silika gel zahřejete na 120 až 150 stupňů, tak z něj tu vlhkost vyženete a opět ho můžete používat. Do některých silika gelů se přidávají barviva, nebo řekněme spíš indikátory, to zní líp, který vlastně změnou barvy indikují, že už ta kapacita je naplněná toho silika gelu. A ty jsou samozřejmě dražší než ten bílej silika gel. A jeden můj bývalý vedoucí vymyslel typický český způsob, jak ušetřit. To znamená, že vlastně vezmete z tohohle větší balení toho bílého silika gelu a menší balení toho barevného, nebo někde si obstaráte ten barevný a k tomu velkému množství toho bílého přimícháte trošku toho barevného a už ta barevná změna vám značí. Na tom malém množství to vám úplně stačí, nemusíte mít barevný celý, že je vlastně překročená kapacita toho silika gelu. Typicky český způsob, ale mně se to líbí. Tak, jak se z toho oxidu křemčitýho, nebo respektive z toho vodního skla ten silika gel připravuje? Pokud jsem se dočet správně, tak se vezme vlastně roztok křemčitanu, do toho se okyselením získá jakýsi gel nebo precipitát, nevím, jak by si to měl vysvětlit, na dně toho ty směsi, a ten se potom vlastně hydrolyzuje a vysuší. A takhle by údajně měl vzniknout silika gel. Druhá věc, která by se z toho teoreticky dala získat, je silikon. Tady je problém, protože dočetl jsem se, že snad údajně reaguje s etanolem za vzniku silikonu, a problém je, že silikon je tak obecný pojmenování asi jako uhlovodík. Jo, víte, že uhlovodíky jsou od plynných látek až po přeskapalný, až po tuhý látky, že to může být kde co. Že to můžou být látky organické, čili řekněme spíš tělu vlastní než organické jsou všechny, až po vlastně ropné produkty a tak dále a tak dále. U těch silikonů, který mají obecný vzorec R2 SiO N-krát, to bude asi bohužel úplně stejný. Dovedl bych si představit, že by mohlo vzniknout cokoliv od nějakého silikonového oleje, jako je třeba dimetikon, až po silikon, který vlastně znáte jako sanitární, nebo nějaký tuhý silikon, který třeba doma používáte jako formičky při pečení nebo tak něco. Takže silikon je velice rozlišná věc. Otázka, co by to s tím etanolem udělalo, co by vzniklo, a nebráním se tomu to vyzkoušet. No ještě, nevím, jestli jsem to zdůraznil, pořád jsem říkal, že jsem našel vedle šamotové hmoty, používá se to k lepení šamotového obložení, protože to odolává velké teplotě. No a teďka se konečně dostaneme k praktické části. Toto video jako vždycky, nebo téměř vždycky, má teoretickou část, už jsme si teďka odbili, a teď nějakou tu praktickou část. Tam bych si představoval, že vezmu to vodní sklo, bohužel jsem tak trošku krkoun, takže vezmu nejdřív to starý, zkusíme, jestli to bude fungovat i s tím starým, a zkusím tam přidat kyselinu,
jestli okyselení vlastně něco bude vznikat. A zkusím tam přidat etanol, jestli s etanolem to bude nějak reagovat. A samozřejmě mohli bychom si zkusit, jakým způsobem to tvrdne, nebo jak dlouho trvá, než to stvrdne. To znamená, že bych asi na vatu nanesl to vodní sklo a nechal to tady vytvrdnout. Zajímá mě, jakou rychlostí to vlastně absorbuje ten oxid uhličitej ze vzduchu, jakým způsobem to vytvrdne. Víc moc si tady asi neukážeme, nebudu tady vyrábět žádné ozdoby, na to mě neužije, to znáte. Takže dáme se do toho. Tak, skoro jste mě to neviděli nalejvat, ale musím říct, že je to docela viskózní kapalina. Ono, jedna z věcí, která charakterizuje to vodní sklo, je viskozita, chová se to jako neňutonovská kapalina, takže ta viskozita záleží na tom, jak se to měří, docela to lepí, koukám. A no, teď vidíte, jak to vlastně teče. A druhá věc, která to charakterizuje, hustota, a třetí je nějaký křemčitelný modul, což je poměr SiO2 na Na2O, případně K2O. No a teď bychom si mohli zkusit přidat do toho nějakou kyselinku. Asi zkusím chlorovodíkou, to je nejlevnější a mám dost. A pak zkusím přidat etanol. Tak, tady máme pro porovnání to vodní sklo, aby jsme viděli, jestli to něco dělá. Tady jsem to množství rozlil do dvou. Přece jenom jsem si říkal, že je to zbytečný mít takový množství. No a teď to přidáme tu kyselinu a potom etanol. Tak, o kyselině jsme si říkali, že by měl vzniknout nějaký precipitát v tom roztoku. Jo, ono fakt? Něco tam vzniká. Skutečně v tom vodním skle tam něco vzniká a já to nechci dál v tom pokračovat, abych se nezacpal tu skumavku. Zkusím to v kádince, z který to bude se líp dostávat. Tak, zkusíme do kádinky dát si to vodní sklo. Skutečně jste viděli, jak je to krásný výskožní kapalina. A okyselíme ji přídavkem kyseliny sírový. Chlorovodíkový. A voilà, vzniká nám fakt tady nějaká sraženina. Jsem říkal, že by se to potom mělo vlastně hydrolyzovat, vysušit a vzniknout toho silika gel, což je dost zajímavý, fakt se mi to líbí. Já když si improvizovaně tady vyškrábnu tu hmotu, která z toho vznikla, to je normálně tvrdá hmota. Možná to nevidíte moc, ale to je normálně tvrdá hmota, to je jak když dloubáte co mi to připomíná. Asi jako stuhlej tuk z pečení. Prostě takový hrudky. Hrudkoidní hrudky. A z toho by teoreticky potom vlastně při hydrolýze a vysušení měl vzniknout silika gel. To je dost zajímavý. Tak, to byl pokus číslo 1, kdy se okyselí to vodní sklo a vzniká z toho taková hmota, takový prekurzor silika gelu, to jsou ty kuličky na vysoušení. A druhá věc, zkusíme tam teda dát etanol. Tady opět taky něco vzniká. Vidíte, že to je nějaký rozhraní. Viditelný, ale zatím to vypadá, to můžou být i dvě nemyslitelné kapaliny, jako. Taky tady něco vzniká. A ucpalo mi to tu kádinku. Teda kádinku. Zkumavku. Budu rád, když to z toho dostanu.
že to opravdu se docela dost rychle zreagovalo. Mě zajímalo, jestli tohleto by mělo vlastnosti nějakého toho silikonu, který známe. Snad se mi to z toho podaří vyškrábat. Takže tohle je druhá věc. První byl vlastně okyselení a druhá byla reakce s etanolem. Takhle to docela dost vypadá podobně a asi víc koumat nebudu. Ty vlastnosti na to tady nemám kapacity, ať už intelektuální nebo jiný. Zajímavý. Takže předtím, než se pustíme do tvoření nebo zkoušení, tady máme drobnou rekapitulaci. Tohleto bylo okyselený vodní sklo. My jsme tohleto vodní sklo okyselili a tohleto nám vzniklo. Zřejmě nějaký prekurzor silika gelu. Pak jsme tady měli etanol smíchaný s vodním sklem. To se mi podařilo dostat z té zkumavky. Je to nějaká verze silikonu, ale říkám, silikony jsou tak rozmanitý látky, že jako kdybyste předpokládali, že připravíme silikonový gel, tak to je jako myslet si, že pod názvem uhlovodík připravíme petrolej a náhodou bychom připravili cukr, aby byste byli zklamaný. Tak, tohle to je paradoxně to, co zbylo na spodku toho vodního skla, což je jakoby hodně zajímavý. Mám totiž pocit, že to vodní sklo nikdy nebylo otevřený. Možná se mýli, možná bylo, možná v něm bylo i něco naloženého a tohle to je prostě zbytek. Nevím. Těžko říct. No a konečně tady mám něco pro tvořivý typy. Mám tady vatu. Tu vlastně pouze vlastně poleju tím vodním sklem a pomačkám. Asi se na to vezmu čistou rukavici. Pomačkám a budu zkoušet následující den, jak hodně ta vata stuhla. Jo? Jak rychle to vodní sklo tuhne. Protože principem všech těch webů, který něco tvoří, je, že to vodní sklo vlastně se naseje do těch porézních materiálů, jako je třeba bavlnka, vata, s kterýma si omotáte nějakou formičku nebo něco a to potom třeba vezmete fénem, vyfénujete a ono to nějakým způsobem stuhne a udrží vám to ten tvar. Takže mě zajímá, za jak dlouho to stuhne. Já to tady jenom uhňácám do takový kuličky. Mě v podstatě žádný konkrétní tvar nezajímá. Pokusím se to vyžmoulat tak, aby to bylo rovnoměrně nasáknutý, ta kulička tý vaty. A zajímá mě, jestli ta kulička prostě dořízka stuhne. Jestli tady nasaje dost toho oxidu uhličitýho. Nebo jestli budeme muset chvíli čekat. Tak když budeme muset chvíli čekat, tak to nevadí. Počkáme třeba týden. Na tom videu se to neprojeví, nebojte. Já to dělám stejně s předstihem. Takže máme naši užmoulanou kuličku a tu necháme odležet a uvidíme. Je to zhruba 20 hodin. A potom, co jsem uhňácal tu kuličku a ta kulička víceméně drží tvar, není úplně tvrdá. Povrch je stvrdlej, to je pravda. Vevnitř je to ještě takový měkčí, asi jako když je uplácaný nějaký cukrový. Na povrchu tvrdý, vevnitř ještě měkký. Nicméně, zajímavý pozorování. Tahle ta první věc, která vlastně nám vznikla, že jsme okyselili, to vodní sklo tvrdá na povrchu jako sklovina. Ta druhá věc, kam jsme dali etanol do toho vodního skla, se záhadným způsobem rozpila. Vypadá teďka, je tvrdá na povrchu,
kluská, jako kluská, ne že by byla slizká, ale prostě klouže se to jako kdyby to byl led, nebo sklo. Spíš led, nebo mi to připomíná třeba karamel, když stvrdne. Zajímavé prostě. Najednou ten náš takzvaně silikon nám jakoby zesklovatěl, nebo spíš zledovatěl. Zajímavé, ale hlavně zajímavé, že se to rozpilo. A tady ta věc, ta zatím je beze změny, ale začíná tvrdnout. Takže to jsou tři hlavní pokusy. Okyselení, přidání etanolu a jenom prostě kreativní uplatnění surového vodního skla. Tady bych to asi ukončil. Víc už na tom nevyzkoumám. Já doufám, že se vám video líbilo. Pokud jo, můžete sdílet, lajkovat, komentovat. A hlavně bych chtěl co? No, abyste se měli super.